Ahoj, ahoj, já vás vítám u speciálního vánočního videa. Tak, a aby to bylo speciální vánoční video, tak musí být ve vánočním duchu. To znamená takový klídeček, pohodička a my si ho teďka tady u nás ve škole ten vánoční klídek uděláme. Tak a k tomu budeme potřebovat určitě vánoční stromeček. Tamhle nahoře, vidíte? Tamhle nahoře jeden vánoční stromeček je. Tak jdeme si ho nazdobit společně, počkejte. Vánoční stromečku, pojď ven. To snad není možné. To snad není možné, někdo nám vzal náš vánoční stromeček, co s ním uděláme? Aha, nápad je na světě, my si ho vyrobíme. Tak jdeme do toho, jsme v kabinetu matematiky a jdeme tvořit vánoční stromeček. Co k tomu budeme potřebovat? Izolepu a pravítko. To určitě tady najdeme. Tak, pravítko by bylo, vidíte? A izolepa taky. Taky izolepa. Tak, dám vás teďka na stativ, abyste viděli, jak to všechno ukraftím. Tak, izolepu mám, trojúhelník taky, druhý trojúhelník taky, to se bude hodit. Tak, přidělám dva trojúhelníky na sebe a už to trošičku jako vánoční stromeček vypadá. Je to tady, vidíte, to je nádhera. Vánoční stromek jak je šitý. Ani ne 30 vteřin, ale co by to bylo za vánoční stromeček, kdyby na něm nebyly světýlka, jasně, světýlka, ty jsou přece strašně důležitý. Tak počkejte, já se podívám, jo, jedny světýlka tady taky mám, tak počkejte, tak to tady nazdobím, tady provlíknu, tady vyndám, tak, tady vyndám, tady zase vyndám a jdeme na to, vyzkoušíme. Krása, to je, už to ve mně začíná, už to cítím zevnitř. Ten duch Vánoc je všude tady, jo, víte, I feeling in my fingers, prostě to cítím to v konečkách prstů, že ty Vánoce prostě přicházejí, ale furt tady něco chybí. Jo, cukrovíčko tady chybí. Takže vytáhnu, koukejte, mám tady připravené cukrovíčko. Německé. Vanilkový rohlíček. Ořechové ze strojku. Nejenom ten duch Vánoc je všude kolem mě, ale on je už i v mém žaludku. Prostě nádhera. Ale pořád tomu jedna věc chybí. Vánoční koledy. Což pak my jsme zapomněli na vánoční koledy. Tak, ale i na to mám řešení u nás v kabinetě. Podívejte se a připravte se na pořádnou vánoční masakrózní jízdu, protože duch Vánoc začíná. Everyone. Je to tady. Teď to přišlo. Vánoční duch je všude. A tímto videem vám všem, které jsem nepotkal, nebo neviděl, anebo z vás prostě neznám, přeji krásné Vánoce. A pokud by vás zajímalo, co já za pecky budu poslouchat na Vánoce, které vánoční hitovky, tak se podívejte do popisku a můžete si něco z mého playlistu pustit. A jinak nezapomeňte na odběr, protože když ho nedáte, tak vám nějaké video může fižum zmizet
do nenávratna a už ho nikdy neuvidíte. A to je konec. Pěkné svátky. A čau!